je tady časové kablu. Dejte nám třeba, napište nám třeba komentář, nebo nám dejte lajky, nebo nám dejte i odběrata. Navíte si tadyhle tu masku. Takže, a jdeme na to. Rychle to udělej, pak k tomu dáme nějakou písničku. To je mega to. Ne, nemusíš mluvit, jako prostě listuj. Ne, nemusíš to říkat. No prostě listovat s tou knížkou. Jednu minutu ještě vydržíš, jo. No. No a teďka čti. Máš rád Minecraft? No, hodně. No jasně, hraju ho. I na PlayStation. A? Máš knížku o Minecraftu? Nemám, protože rodiče mi nebaví, tak to nemusím. Víš, co je Steve a Creeper? No jasně, Creeper bouchne, ale Steve nebouchne. Prostě on bouch v jednou vybere. Postavil si někdy nějakou vilu v Minecraftu? Jasně, postavil jsem strašně obrovskou. A už je tady konec. Tak, naschle.